Dobrý večer, dobrý večer. Vidím, že máte dobrý vkus, jo? A vy, ku podivu také, protože jste mne, pane Marcine, pozval. A kde pak máme ten popelniček? Popelniček u nás sa nefajčí, ale za to mám niečo na pitie v stolíku. Na pitie? Takže, jo, takže výborne, ste veľmi inteligentní. Ďakujem, nech sa páči, posaďte sa u nás. Já když vidím, tady je to no. I když podle mého lékařského koncilia bych pít neměl, a doporučilo mi, že vždycky, když budu mít chuť si dát panáka, abych si dal raději třeba jablko, jo? Ale řekněte mi, kde já mám každý den sebrat 60 jablek. Co bych vám popřál do nového roku? No podívejte se, já jsem se nedávno vrátil z pracovní návštěvy Číny, jo, což vy asi víte. A mohu vám říci, že například 90% našich českých dětí umí používat například i pohone. Ale, i pohone. Ale 100% čínských dětí je umí i vyrábět. Takže já bych přál nejen nám, ale i vám, aby ta nová generace, která nastupuje, byla taková jako v Číně. A to bych popřál jak Slovenské republice, tak České republice. No a pak pochopitelně hodně dobrého jídla a pití v novém roce. Děkujeme. Já jsem mu volal jako Zeman, že jsem právě viděl film, kde zachytili, jak o mně mluvíte, a chtěl jsem po něm omluvu. Mm-hmm. A pan Kalousek prostě normálně to prostě sežral. Tak se říkám, prosím tě, Miloši, přece bys nebyl tak malicherný. Prostě tam byly kamery, já jsem si toho nevšiml, to byla vypjatá emotivní situace. Jo. Tak jsem prostě hrál ty synky, že jo? Ne, já vidím, že to Holcman. Poznávat. No, Holcman, to? Holcman, to no, já to jsem já, no to víte, že jo, ne, mám mikrofon, abych se tady... No. Volal jsem jako Luděk Sobota do různých těch krámečků tam, do těch obchůdků a říkal jsem, dobrý den, prosím vás, já bych potřeboval, jestli byste, je to drogerie, jo, jo, je to. No, podívejte se, manželka má narozeniny, jo, a já bych potřeboval nějaký balíček, jo, kdybyste mi tam nějaký ty voňavky, jo, tohle, a kdybyste mi to zabalili, jo, a dali tam nějakou stuhu, jo, a napište tam navždy tvůj Luděk, jo, a opravdu. Tak to dobrý večer. Dnešní téma je, jak si užít talk show Petra Martina, že? Tak já osobně si to užívám. Už víte, že jsem dokonce zhubla. Já jsem jako držela různý diety, pořád nic nepomáhalo. Jsem sportovala. Třeba jsem jezdila na koni. To musel být kvůli. To byla velice úspěšná dieta, že? Ano. Kůň zhubnul. Já prostě nechápu, že jako pokud se plaváním hubne, tak co potom velryby dělají blbě. Takže moje poslední rada je, ano. Ať už jste strejdové nebo tety, vykašlete se na diety. No tak, vážení přátelé, můj oblíbený taktéž, přijel jsem k vám na Slovensku do Bratislavy. Cesta byla dlouhá, dálnice je rozbitá, takže jsem se prakticky vůbec nevyspal.
Promiňte, já se omlouvám, já jsem se jenom krátce zamyslel. Oni si ze mě dělají legraci, ale přátelé, přece jenom jsem starší člověk. A stáří, jak se říká, má 5P. To máte pleš, protézu, prostatu, penzi. A co bylo to pátý? No, paměť v prdeli. Jo. Babiš. Tak to je Andrej Babiš, hnutí no. Áno, dobrý večer. Som rád, že som na Slováči a proste, ja neviem, akože vediem Českú republiku a... Tak neviem, čo sa smiete, že ste vedli niekdy nejakú veľkú firmu, alebo... Proste, ja som prebral tú zemi Česku, proste rozkradenú tými gaunerami a... tými zlodejami a proste ja som nič neukradol. Ja mám všetko kúpené. Proste manželka jednou ráno řekla Andrej Beša, kúp Mladú frontu, no. Tak som dal aj Lidovky, no.